V březnu se s manželem Davidem vydal na túru pacifickou hřebenovkou, tedy dálkovou stezkou táhnoucí se západem Spojených států amerických. Na tom by nebylo nic až tak zvláštního, kdyby cestu neabsolvovali s 2letým a 3letým synem a 5letou dcerou. Před pár dny jejich putování skončilo na metě 1300 mil, tedy víc než 2000 kilometrů. Jakými zkouškami během 5 měsíců prošli a vrátili se domů jako jiná rodina? Do Kalifornie zdravím Markétu Daly, která ve Spojených státech žije od svých 8 let. Dobrý den. Dobrý den. Tohle jsou tedy vaše děti. Vlevo 5letá Sequoia, uprostřed nejmladší Standa a vpravo 3letý Joshua. Na téhle fotce z letošního února vaše děti ještě pořádně netušily, co je čeká. Smáli se takhle nadšeně i před pár dny, kdy vaše mise skončila? Ano, určitě. Jo, oni byli celou dobu nadšení. Vy jste den po dni o cestě psala na Instagramu, ještě před začátkem treku jste napsala. Nemůžu přestat myslet na to, proč to vlastně děláme. Proč se pokoušíme o pěší túru se třemi prcky. Připadám si jako blázen, ale zároveň cítím úlevu, že jsem konečně podlehla a řekla ano tomu divokému a dobrodružnému já. Příliš často je kvůli strachu, nejistotě a lenosti odsunuto na vedlejší kolej. Takže tohle byl jeden z důvodů, proč jste se na cestu vydali, splnit si svůj sen, nebo co jste na cestě hledali? Ono to bylo hrozně moc o tom, že jsme s manželem měli pocit, že kvůli dětem neděláme to, co máme rádi, a chtěli jsme prostě zkusit dělat to, co máme rádi, i když máme ty děti a i když je to trošku bláznivé a neměli jsme tušení, jaký to bude a prostě jsme měli radost z toho, že máme tu odvahu to zkusit. A bylo to pro vás celé jednodušší kvůli tomu, že váš manžel David zná hory velmi dobře, pracoval konec konců pro národní parky, stará se o údržbu trailových tras a v horách jste se taky seznámili vy dva společně? Určitě tam hraje roli to, že my oba prostě se cítíme komfortně v těch horách a měli jsme si jistotu, že prostě to jsme schopni zvládnout a bude prostě ohlídat ty děti a tak, no. S vašimi dětmi jste denně ušli většinou kolem 10 mil, což je v přepočtu na kilometry 15. Zvládli jste i přechod přes nejvyšší bod hřebenovky ve výšce 4011 metrů. Někdy jste měli žízeň, někdy jste měli zase hlad. Rozmlouvalo vám tenhle nápad hodně lidí? Kupodivu ne. Mám pocit, že nám hrozně moc lidí fandilo a babička s dědečkem měli pochybnosti, ale tam prostě pomáhalo to, že jsme neměli v úmyslu to jít celý. Prostě jsme chtěli vidět, jak daleko se s nima dostaneme, a to byla velká úleva prostě nemít to v hlavě, jakože se musíme dostat do Kanady ale prostě o tom si to užít co nejvíc a co nejdýl. Kolik mil denně vlastně bylo vaše maximum? Já si myslím, že tak 16 jsme v poušti někde ušli a to jsme uháněli, protože tam nebyla voda v té sekci a prostě jsme museli to jsme museli jako donutit ty děti jít takhle daleko, což jsme nechtěli, ale prostě jsme museli. Pro koho to v tu chvíli je víc psychicky náročné? Pro vás jako rodiče, když víte, že nemáte vodu ani pro děti, natož pak pro sebe, nebo pro děti, kteří už třeba nemůžou vyčerpáním? No, vodu jsme vždycky měli. Nikdy to nebylo, jako že by nám došla voda, to se nikdy nestalo a to ne. Bylo to náročný pro všechny, si myslím, v tady těch momentech, kdy prostě dětka už nechtěli jít a my jsme věděli, že prostě musíme někam dojít. Já už jsem jednou zmiňovala věk. Pojďme si to ještě znovu připomenout. 2, 3 a 5 let. O tom, že takhle malé děti zvládnou celou tu cestu, jste na začátku nepochybovala? Uh,
pochybovala určitě, to já jsem si to nedokázala představit, to obzvlášť tříletý Joshua, jsem si fakt myslela, že to nebude zvládat. Věděla jsem, že musíme jít kvůli jídlu a zásobování určitý počet mil každý den a prostě jsem tomu nevěřila, ale prostě jsme to chtěli zkusit, no.